Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Ono bude za chvíli léto a já bych si dovolil tady udělat takovou zvláštní inovaci, protože já jsem zjistil, že hledas kam, když přijedu, tak se mě všude ptají, kde je to pan Orbárka. A přestože pana Orbárku znají. Pane Orbárka, mohl byste se mít na chvilku? To je pan Orbárka. Aha. Ale protože mám pocit, že některý diváci jsou znepokojení, že vždycky řeknete jenom ano, tak mě napadlo, že by bylo dobrý, že byste, protože tohle je vlastně předposlední díl té sezóny do konce léta nebo do začátku léta, že byste teda tentokrát popřál divákům hezké léto vy místo mě a že to děláme v předposledním díle, se mně zdá ideální, protože kdyby se vám to nepovedlo, můžeme to v tom příštím opravit. Ale musíte mluvit do tohle mikrofonu. Tak pane Orbárko, buďte tak laskav a popřejte našim milým televizním divákům i všem ostatním na webu a všude jinde hezké léto. Milí televizní diváci, přeji vám hezké léto. Děkujeme. Prosím. Pan Orbárka dodal... Pan Orbárka dodal, že to je všechno. A my se na to teď podíváme, kdyby se nám to nezdálo, příští díl to ještě můžeme předělat. Dobrý? Dobrý. Tak co to bude dobrý?